Ahoj děti, dokončíme stranu nadepsanou čtyři prázdný čtverec pátým cvičením. Tak přečtěte zadání a víte co, udělejte to samostatně. Přerušte si video, až to budete mít vybarvené, tak si video zase puste a porovnáme řešení. Dejte se do práce, držím vám palce. Tak když samostatně, tak co jste udělali nejdřív? Ano, přečetli jste si zadání. Tak, vybarvy. Políčko s jedničkou, světle modrou barvou. Políčka s dvojkou, tmavě modrou barvou. Políčka s trojkou, hnědě. A políčka se čtyřkou, žlutě. Tak, jdeme na to. Světle modrá. Tady mám. Adu na jedničky. Tak, tak, tak. To mi to jde, co? No, vám to šlo také, já vím. Modrá. Stmavě dvojky. Tady. Takhle. Takhle, takhle. A ještě tady. Je? Ona z toho leze nějaká lodička. Hnědá. Tak, jo. Tady, no a žlutá, krásná plachta. Taky vám to tak vyšlo. A ještě, no jasný, přesně takhle jako v tom řešení. No, já si myslím, že máme radost z krásně vybaleného obrázku a také z toho, že jste dokázali celé cvičení udělat samostatně. Přečetli jste si zadání a věděli jste, co máte dělat?